Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa na kanálu Bez Komprese Gaming. Dneska se podíváme na takovou zajímavou hru. Interně nazýváme Čičovina. Jsem tady dneska společně se Susanem a Skyou. Čego. Jsme si založili party, hrajeme to poprvé v party. Kaja to nehrál vůbec, Susan si to aspoň vyzkoušel. Tak uvidíme, co z toho vyleze. Co jsme to zkoušeli, tak by to mohlo být aspoň trochu sranda. Tak uvidíme. Tak na to, kluci. Já to stáhnu teď. No, prosím. No, mně to přijde jako ta drtivá porážka. Co to je? Já nevím, mapy? Ne, drtivá porážka, ne tohle. Jo, to dává na Barandově. Race to finish. Jo, takhle. Jo. To bude taky takovýhle překážky, ne, přece. Hele, frajeři. Toink, toink. Ježiši, ale... Já jsem spadl. No nic, tak to bylo rychlý. Ty počkej, ty vedem. Ne. Já jsem spadl po druhý. Jsem se chtěl zkrátit a... Čau, sus, hele, kluci. My se asi nežestanou bez druhého kola, jak to tak vidím. Jak mám vás? Jak mám přeskočit na tu druhou? Na nějaký sprint? Nejde. Nemyslím si. Musíš skákat. Jau. Třeba zprava doleva. Au. Myslím si, že teď jsem měl na trh. Yes. Jsem tady. Jo. A já taky. Už jsem ukladiva. Nebo u nějakých točící se věci. Yes, ale kluci. Au. Jsem tam. Yes. Já jsem tam dopinkanej. Jsem tam taky. Kde máme? Kájo? Jsi tam byl gratistofaj? Já už se blíží do cíle. Mně to nedaří se na něj překvapit. Ne. Teď mi to skoro šlo. Karel. No ty krá. Pojď to dáš. To by mě zprava. Dobrý. Načasování, hele. Já se k trochu bojím, že Kájo se nedostane do top 16. Škoda. Kája se nám propad. Já nechci. Co to je? No tak. Advance Stumble. Dobrý achievement. Ne? Já nemůžu na vás koukat. To nejde? To by to skončilo úplně? Ne? Já nevím. Vlastně? No, jo, tady musí skákat co nejdýl, no. Nesmí spadnout dolů. To si pamatuju, to jsme jednou zkoušeli. Chci přepnout na někoho jiného. Jump. Třeba na souseda. Ne. Yes. Je to tam. Sousede, chceš dál nebo ne? Yes. Je? Dobrá práce. To jsou hodně krátký kola, co? No to jo. Sousede, 8 lidí vypadlo. Tohle už je podle mě jako finish, si myslím. Já vůbec nevím. Oh. Jo, tu jsem hrál. Okay. To je dobrá. Nevím, co si říct, že by byla dobrá. Ta se dá čítnout dobře. Jsem koukal na videa z PUBG, jo, dneska. Mně se líbí Robin, jak tam mezi s těma očima pod sem to monitoruje, jo. Jak jdou, koukáš za toho Robina a nevidíš ty oči, jak jdou. OK, vstal jsem přes držku. S sebou to tam hádí jak s pavianem. Ale strašně. Počkej, tady už je dostane, tam se dostane všem jeden, jo? Počkej, to je zrada, ale to jako jsem nechtěl. Ne, kousek mi chyběl. Jako Kuba to dobře obíhal. No teď já taky, jsem to... Ona se dá takhle čitnout, tahle mapa. Jsem já zjistil. Jsem dostal několikrát přes čumák a... Nic moc. Gain dostane 10 trofí z XP, Stars, jasný, super, všechno vyjde, děkuju. Reconnecting to party, tak jsme tady, kluci. Jste v lobby? Jo, byl jsem play, tak snad by to mělo asi běžet s váma. To jo, jsem už asi jedem. Nečekal, já myslel, že to musí ovládat dost, ale OK. To je tohle mi mu dá trošku šiška, jako. No, ještě to zrychlí. Otykará. To se bude točit, tady to se bude naklápět. Tak jdeme na to, kluci, hele.
Nenechte se pohltit dohem, jo? Poing. Poing. Kája, dobře, ale. Pojď. Hele, pojď. Tak a teď nastává kritická část. Točí vlastně si kostky. Za tebou. Ne. Já nechci dolů. Hele, hoši, já si vás zklamu. Ne, já jsem dostal předržku od kladiva. V čem nás klameš? Jo. Ale asi kladivo. Se dostanu už do cíle. Ne, krucina. Ty se nesměl spadnout, důle. No. Yes, hele, pojď mi. Krucinál. Je to tam. Kde jsi, sousede? Proč letíš dolů? Víš, že máš být rovně, jo? jo, jsem tam. Pojď. Jo. Sousedka, dělej. No, dělej to, skočíš teď. Pěkný soused je v oběh, tyhle. Dobrá práce. Jsme tam? Aha, paráda. Ale jak se jim to převážilo? Koukej na to. Já jsem musel taky jakoby na levou, na jednu stranu, kde to bylo víc toho, nahoře. Když to musí převážit zpátky fréři a teď jim tam jde vběhne, je to. Jo. A přesně, takovýhle věci se mi stávaly taky. Jsem se slidnul a najednou letíš dál. To by bylo docela easy hra, ne tohle? Když to tak jo, taková odpočinková. Kudy jdou tyhle ty lidi? Se líbí ten perníček, ty bylo to. Je perníček? No ten. Jakož perníček. Tady je. Tam byli důvodní. Už je konec, aha. Já jsem se nestihl podívat na perníčka. Jo, tadyhle, už to vidím. To je perníček, vidíte myš? Jo, tam je perníček. Tučňa. Zůstat nějaký naštvaný viking, to vypadá. Mě to naběhlo, jak jsem si to dal. Zase tohle. Zase tohle, takže co nejrychleji to oběhnout. No. A nedostat na flákán. Kruci nadostat. Oh yes. Ale dobře mi to vyšlo. Já tady nemůžu vyskočit nahoru, sakra. Hele, balon nechci. Čau Kubíku. Sousedko, dobrý. To je fér, dostal počumáku. Ale skoro. Tak pojď, co si ne. Pong. To jsem čekal. Kinka. Ji dostanu. Ne, já zase sletěl. Já si počkám. Yes. Proč mi to nejde? Já se nemám. Kam jdu? Nice. Tak, ten třetí. Nice, pěkný. Kájo, pojď, to dáš. Ježiši, moc ti. Anet, pojď. Dobrý, to je ončo. Dobrý, jo. Kde je ten perník? Hele, mýval. Perník asi nedošel do dalšího kola. Já si myslím, že šel. Já tady mám nějaký prase. Kde je perník? Divočáka. Kouká na pingvína. Králík. Já koukám na králíka s tryskama. No fakt je tu králík s tryskama. Králík, divočák, mýval. Nebo jo, lízající králík. Jinak kdybyste chtěli, tak tahle hra je free to play, takže vás to nebude nic stát a pokud vás bude víc, může to být docela sranda. Že jo, kluci? Přesně. Potvrďte to. Teď jsem zvědavej, kdo z nás bude první. No já si myslím, že ani jeden z nás to nebude. Jo, tohle ta je... Co to je? Co se tady děje? To zjistíš. Prostě se rozběhně a leď. Ne. Ne. Aha, okej. Okay. Je to takhle, get it. A? Jasně. Kuba jak šel za mnou. Já byl úplně skoro na konci. Co se dále? Já bych zkusil tyhle. Ne. Ty kráso. Ne. A teď nám to tam vyžere nějaký jiný frajer určitě. No. Kouky na tohle. Tak bych to tak viděl. Do prdel. Yes, pojď. Je to tam. Kuba vyhrál.
Frér mi to otevřel. Otevřel mi to úplně krásně. Has won the game. Oh yes. Oh yes. Tak co, kluci, dáme si ještě jedno? Jo. Tady na spíně. To by bylo krátký video tohle. No, dobře, tak jo, tak jo, tak dáme ještě. Dobrý. Dostal jsem jednu korunku. Jsem ready, jo? A taky. Your party will join matchmaking together once your press play. Jo, ty seš host, jo, ty, tebe to skočilo jako hosta? Aha, okej, okay, zapínej. Nevadí, v pohodě. Zapínám. Je to až pro 32 lidí, takže můžete vlastně všichni v té party hrát na jedné mapě. To bychom mohli dát na streamu, co? Ho? Ale kočka. Více lidma. To je zase tohle na ty kostičky, ne, tady? Ne, to mluví. To co je tohle? Jo, tam vzadu bez tak ty kostičky. Hele, já jsem nějaký zácpě. Aha. Tady budeš čekat, ne? Aha, okej, okay. Nevypadlí se skákat jenom. Jak skákat jenom? Ne, já spadnu dolů, spadnu. A teď každej. Ne, on si to mohl poskákat na hodě. No, to musel flakonec. Ale musel ti to vyjít. Jo. Yes, flakonec tu není? Jo. Hele, kluci, jsem tam. Jo. Dobrý. Ne. Kde jste? Dobrý. Hele, Kaja? Kousek za tebou. Hele, Kaja je tam skoro. Ne. Kaja si čeká vhodnou chvíli, pěkný. OK, tak, dobrý. Ať. Hele, ještě máte místo. Ne. Co se dělá, pojď, to dáš. Hned skoč. Šup. Ty to dáš, ale ještě tohle předběhneš, pojď. To jsi nějaký vikingský Santa Claus, ne? Dopadňous. Sousedí, no. Takový škody, už je tam frajer, už je tam včelička. Ty nedržíš partu vůbec. Vůbec. Krucinál. Kajo, nevím, kdo v první hře tady byl. Jo. A tak to byla první hra, než jsem pochopil, jak to funguje. To jako s golfem, viď? No vlastně. To pokud jste neviděli golf, tak ten poslední, tak se podívejte. No možná už předposlední, nebo asi. Já vůbec ne. Ne, poslední. To je takový pocit, že Robin stihne vydat ještě něco jiného předtím. No a teď máme kam, jako? Já se běhám furt nahoře. Já už jsem spadl opatr níž. Já bych byl taky. A nechci ještě níž. Yes. Já jsem tam. To bylo jako těsně, ale já už jsem se bál, že spadnu perlu. Nevím, jestli to úplně oddechová hra. Mě se docela zvyšuje tep. Řekl bych, počkej. Jo, 80, to už je dost. Na mě je to dost. Je bazén. Vykoupeme. Bazén? No to bugem. Ale bude zajímavý. A, kočka se mi některý vyspala. Mám proběhnout. Takhle, že dostanu přes držku. Musíš podle mě přeskočit. Co nepřeskočíš? Když jsi to přeskočil. Jo, dej to přeskočit. Na druhé straně. Dostal jsem přes držku. Jedu. A to bugán, hustý. Ty kráso. Vytač. Vytač to ne. Ne. Kuba přejít. Já jsem vypadl z tobogánu. Já dostal přes čumák, tam. Aha. Dolů nemůžeš, kel. Aha. Jo, to je blbá kočka, ty mu. On mi zasekla. Já jsem dostal do hlavy. Já jsem naboural hlavou někam. Ha, jak se tam dostal? Dobře, on. No. Ti bych to teď ukončil, ale kluci, co vy na to? Já si myslím, že jako úvod týhle hry je to super. Kdokoliv si to může vyzkoušet, myslím si, že bych to zařadil na stream, určitě. Nějaký hlavní. Já taky.
protože kromě toho, že je to zdarma, je to malý, takže to stáhne kdykoliv, kdokoliv. Takže, dámy a pánové, tato byla, jak se to jmenovalo? Stumble Guys? Už jsem tady zapomněl dvakrát dneska. A určitě se podívejte na naše videa, to předchozí, to potom. Moc krát vám všem děkujeme za odběratele, za zhlédnutí. Je to krásný, jak to dokáže růst, když tady jsou fajn lidi. Určitě do komentářů pište ještě, který další hry bychom si mohli zahrát, nebo který by vás bavili na to koukat, a kde bychom třeba mohli mít nějaký faily, nebo naopak něco dokázat, že umíme. Protože nám to zatím asi moc nejde. A já si myslím, že bych měl přestat kecat, takže díky moc a mějte se pěkně. Čus. Čego. Čego.